K dobré rychlosti občas potřebujete delší nůž i molitan. Náš kustou, tak mě tam přenejtuje delší holdry, takže mám delší nože. A no a ještě taková věc, jako že si tam dávám molitany do špiček. No. Pak ještě vyladit žlábek. Nějak postupem času jsem vždycky si zmenšoval ty žlábky a teď jsem skončil na 25. Já zkouším různé varianty a zrovna co mi jako tak vyjde nejlíp. Hodí se i zkušenosti. Ty dva roky předtím mě to vždycky vyneslo, nebo jsem tam za škobert, se letos nestalo, tak snad ten čas bude vypadat trošku. No. Kdo se dokázal výrazně zlepšit a při svém třetím startu v této soutěži vybojoval své nejlepší umístění? A kdo se jako první dostal pod hranici 14,5 sekundy? Celou reportáž pokračování disciplíny rychlost najdete na hokej.cz a hokejka.tv.cz.